Vyšánková, výtečně, 20-20, v 41. minutě. Určitě odměnu a velký zážitek. Můj osobní cíl je tak určitě pomoct týmu. Určitě se i tak trochu ukázat a pomoci tím získat nějaký dobrý angažmá zahraničí. To je těžký, ale tak asi Markéta Jeřábková, protože je se mnou na pokoji. Mám asi víc oblíbených hráček. Je to určitě Kristýna Neagu, která byla několikrát nejlepší hráčka světa, a Nora Merck, která hraje na stejném postu jako já. Je to asi Domča Milnerová z Mostu. Já si myslím, že docela dobře, akorát ta francouzská natura mi asi úplně jako nesedla. Projevuje se to v tom, že Francouzi strašně rádi povídají a řeší pořád věci dokola a já na to povídání moc nejsem. V té francouzské lize je každý zápas těžký a každý tým může kohokoliv porazit a musíte jít do každého zápasu na 100%, nemůžete si rozdělovat, jo, teď bude slabší tým, tam to nějak odehrajem, budem se soustředit na další, to prostě nejde a i ta kvalita všech těch hráček je úplně na jiný úrovni. Léňa Roháčková. Ta sezona se hodnotí trochu těžko, protože asi jsme nesplnili ty cíle, co jsme chtěli, ale asi je to bronzová medaile z České ligy. Andrea Očadlíková. Nikdy neříkej nikdy.